mikrofon a tahle funguje. Stačí nám jeden mikrofon, tak předávám slovo. Děkuji, já se vám představím, já jsem Melman. Tady pro Akikon organizuju soutěž zvanou Cosplay. Jedná se o to, že během zhruba 2,5 hodin si soutěžící, kteří si nám tady přímo na festivalu přihlásili, budou muset vyrobit, nebo budou moct vyrobit kostýmy z materiálu, se kterýma většina soutěžících začínala, většina kostýmerů, takže třeba odpadkové pytle, něco, co najdeme u dědečka na půdě, já tam mám nějaké kovové věci, co mi drželi šuplík, všechno možné, karton, jo, jako co najdete doma. A teďka během těch 2,5 hodin to budou vyrábět a protože to jsou většinou cosplayoví nováčci, tak jim v tom budou pomáhat už zkušení cosplayeři. Konkrétně nám s tím budou pomáhat Hrado, Tov, Lena, Jamík a nově i Demonata, kterou jsem domluvil asi před minutou. A pokud se budete chtít podívat, určitě můžete, budeme v workshopové dílně. S tím, že je později večer, teď se přiznám úplně, nevím přesně, v kterou hodinu to je, ale ano, prosím, děkuju. Takže tohle jsou naši mentoři. Ještě nám chybí Jamík, ale... Jo, a od 10 máme potom vyhlášení, kdy už se tady představí soutěžící ve svých kostýmech. Jo, tady ještě Demonata a Jamík je ještě pořád asi v cosplay dílně. Toho poznáte, on má takovou dinosauří masku zelenou. Takže v 10 hodin potom budete moct se podívat na výsledky s tím, že doufám, že si je vyfotíme a dáme potom někam vidět a budete moct zahlasovat s tím, že pravděpodobně to bude na infostánku to hlasování. Minimálně se tam dozvíte, kde hlasování bude. Já vám děkuju, tohle bylo fakt rychlovka, teď si ještě vylosujeme soutěžící. Poprosím soutěžící, aby přišli na pódium. Tak, takže poprosím soutěžící, aby si postupně šáhli do kouzelného klobouku. Kdo tam máš? Tov, výborně, vrať to prosím zpátky. Tak, ano. Jory? Rado. Rado, výborně, postav se prosím zada. Lena, výborně. Rado. Rado, výborně. Za Spartaka. To. No, výborně, za to, takže to už nebude další, to už zostra. Jamík. Ten tady nevím, že se stoupí za mě. Takže soutěžíci jsou rozděleni mezi mentory. My vám děkujeme a uvidíme se v 10 hodin. Děkuju. To se vyřeší. Děkuju moc. Tak děkujeme všem. Děkujeme všem cosplayistům. Thank you.